Tak já vás vítám všechny na nové workshopu. Stručně jenom představím Radek Baňkát, L. Brinkerhoff, Henrik Novák a Pepa Kučera. My vám zahrajeme na začátek něco a potom bude prostor pro případné dotazy a komentáře a tak dále. Když jste něco měli se zvukem, když jste slyšeli špatně nebo něco dobře, nebo toho, tak řekněte. Tady všechno dokážu. Stupenka. Tak nějaký normální dotaz. Nějaký rezonanční dotaz. Když my asi budeme muset hrát celý čas. Tak jestli ne, tak já vymyslím, jako já. Jo, tak já vymyslím dotaz. Když se hraje takováto píseň, řekněme, tak na čím přemýšlíte vlastně? Jako, uvažujete o tom, jakože o melodii, nebo o harmonii, nebo o obojím, nebo se snažíte, jak to solo, když na mě přijde solo, řekněme už nějaké třetí, čtvrté,
první solo je melodie, to je jasné, to asi každý bude hrát melodie, protože pozná, jaká to je skladba. A potom teda co? Záleží, je to po každý jiný nebo po každý stejný, jak vlastně přistupuješ k tomu, že hraješ třeba třetí solo v té skladbě? Asi po každý jiný, asi prostě nad tím nepřemýšlím. Nepřemýšlím nad tím. Co budu, no, jako jo, tak mám určitý záchytný body, že jo, ale jako... I was just asking when it comes to the second or third solo, what is on your mind? What are you thinking about? If you're thinking about melody lines or harmonies or chords or if you want to play the melody inside your solo or you want to be. Well, you know, I kind of try not to think about it too much and just kind of try to let it come, you know, as much as you can, and just the feel of the song and try to play to that. You know, but of course you want to learn to try to play the melody, get that down, and then improvise on that. But I don't try to think about it too much rather than playing harmony. It just depends on the song, you know. Ale říkal, že záleží na té písničce, že většinou se snaží tu melodii tam přiznat, ale jinak to nechá, že nad tím zase tak strašně moc se snaží nepřemýšlet, že nechává to plynout. Jediný, kdo na tím musí přemýšlet, je Radek, lebo ten má kapodaste na druhém poli a... Máš podladěný, dobro, ne? No, možná to vypadá, že jsem se ztratil v té písničce, ale je to pravda, ale... Možná, kdyby si neměl ten kapodaster, tak si OK. Kdybych neměl kapodaster, tak bych byl takzvaně tam, kde občas verše končí. A je to tak, že já mám dobro podladěný do F, dur, v podstatě jenom do prašce jakoby níž. A se mi to tak stalo někdy v roce 2009, že jsem to takhle jako jednou udělal, už mi to zůstalo a od té doby takhle hraju, proto vlastně třeba já, když se hraje, na bluegrassovém jamu nějaká instrumentálka rychlá od háčka, prostě, což já nemám rád. A ještě navíc to mám rozladěný takhle blbě, že? Tak vlastně není to nic příjemného, jako hrát bluegrass tady s tímhle laděním. Možná, kdyby si nebyl náhodou padl do toho F-ka, tak Strebars mohl padnout do háčka, mohl bys to naladěné o tom vyšší a tím pádom no, skladby v háčku by si mal len o dva práce. Já vím, no, tak prostě je to takhle. No, asi je to tak, že prostě někde vzadu ti tam bliká ta melodia a potom jsou tam ty záchytné body a ten autopilot nějaký a to všechno dohromady. A máš to jakože takto vizuálně, že tady jsou ty body prostě bezpečné, že když budu si chtít dát melodii, tak vím, že to je tady prostě? No aj. Že to dobro je takové tež hodně jakože schematické, ne? Na rozdíl od klavíru, kde je jenom jeden ten tón, jenom jednou, že jo? Tady máš šest klavírů prostě vedle sebe jako vlastně. No, asi hej, no asi je to tak, že... Bylo to problém trošku. Že máš zmapované ty miesta, kde sú také tie bezpečné zóny a kde vieš, že tú melódiu nájdeš. Obzvlášť, keď je to proste nejaká spievaná skladba, tak sa to ako hľadá lepšie ako v nejakej instrumentálke, kde po prípade by sa... No napríklad takéto skladbe, tak tam sa potrafia aj všelijaké líky a také proste bežné a... Tě asi inspirují ostatní hráči, ale myslím, že jak je zahraje a vím, že to nezahraju, tak se snažím zahrát něco jiného, že jo? Tak ty budeš hrát potom. Třeba. No asi je to tak, no. A co se týče těch líků, tak máte pevnou tu strukturu těch líků, nebo je to takový, že vím, že tady prostě zazní bluzový to nějak, ale dokážu se kolem toho nějak pohybovat, nebo... Tak to je. Jo? Tak jste úplně přesně jako dobrý start. I was asking about how do you approach playing licks? If you have a certain licks that you include, or is it all again more like free stuff that you can alternate on, or yeah, kind of everything is what just like depends on the song. But yeah, I have licks that I play just like a banjo player maybe. But but then you know a lot of songs, so you can take pieces of those and fit them in different places maybe, or just from. Build ideas from scales, practice a lot of scales. Aha. No, tak Al říkal, že má samozřejmě nějaké líky, jako formě nějak vyčistí, se to tam snaží jakoby taky zakomponovat, ale že taky cvičí stupnice, což jsem nevěděl, že jde na dobro, asi jo. Takže se z toho vychází taky při tom té improvizaci. Dobré, tak dáme nějakou ještě jiný typ. Saint Andrew.
nějaké rezofonické. Rezonanční. Mě by zajímalo, na jaký nástroje hrajete vy ostatní. Fakt? No. Myslíš, že Ondra? Jako jestli ještě na jiné nástroje, takže hrajete, myslíš, jako na jaký? No mě by zajímaly ty nástroje, které tady vidíme. Jo, tak. Tohle to je Ondra Holoubek number two. Druhý. Mm-hmm. Protože on vyrobil dva ve stejný čas a nechtěl mě prodat jedničku. Mm-hmm, to jsem mal já v tom čase. Tak si tam napsal dvojku, takže tohle to je vlastně prototyp Ondra Holoubek. Mm-hmm. A ještě mám od něj Weissenborn postavený, ten už nevozím. Ale tohle to je takový... Zatím jsem neměl potřebu hledat jiný dobro, docela mě to vyhovuje. To má už aspoň kolko? 25? Kolko roku to máš? Nevím, hodně. 95 si to spočítaj. Tady je datum výroby. 95. No. Děkuju. A toto je Schierhorn, který byl už 2000, takže ten má tiež dost veľa. No a to je všetko. Toto je začal. Karlikov nástroj, teda môj nástroj, ale od Karla začala. Prosím? A to sa musíš spýtať Ondru, ten ho pozná lepšie ako ja. Za chvíľu príde, tak sa môžeš opýtať o sebe. A Radek, ty, jak si na tom, čo to je zač? To je taký holubek. To je taký holubek a je to číslo 68. Teď jsem se zrovna díval, je to vyrobený 4. roku 2000, takže to je jedno z těch, řekl bych ještě z té první rodiny těch dober, kdy to Ondra dělal ještě. Ondra prestal robiť dobrá nejak tak, možno, že v tom... Musel zeptat, zrovna přichází. Nazdar! Majstre! Kritizujeme ti nástroje. Kedy si prestal vyrábať dobrá? Včera. Nevím, 2006 jsem měl poslední. Vážně? Tak to jsem, žijem v omyle. Předtím jsem nedělal dlouho, že? Lebo Radek má 2000 ročník. Číslo 68, pamatuješ? Nejlepší. Já myslím, že nejlepší je 0,2. No, my nechci ten zeptat. Když už jsme u toho, s čím hrajete, tak to, co máte navlečený na pravý ruce, jsou standardní bedžový prstníky, nebo je to něco jiného? Ty prsty třeba? Já používám standardní bedžový Dunlop 0,25, nejdůležitější, co existuje. No, nevím, či Benjisti používají 0,25. No ne, ale tak je to standardní dano. Je to standardní dano. Já taky. What are your picks? These are Dunlop, Thumbpick, Acri. How, what? Acri picks. Acri? Tak to jsem nikdy neviděl. I really like them because they're long, they're real comfortable, but they don't hook on the strings like a lot of times I'll pull like Dunlops, you'll pull them off or Nationals, they fly off. Tak on hovorí, že toto sú nejaké špeciálne prstiky a Acri? A že jemu sa to ľúbi kvôli tomu, že proste majú dlhý ten násadec. Ono to nepadá. A že to nepadá. To je dobrý. A ja mám takú úplne podivuhodnú kombináciu, toto je proste klasický Dunlop, taký istý, jak všetci ostatní, Benjovi. A toto je Propik, jednotka, čo znamená, že oni sú tak mierne zahnuté. No, je to vlastne kvôli tomu, že keď máš ruku v nejakej polohe, to je jedno, či na Benjo alebo na dobro, tak aby proste ten prstík dosadal čo najkolmejšie na tú strunu a ten zvuk bol akože dobrý. A robia, myslím, že toto je jednotka, robia až po trojku, takže ten uhol je u tej trojky najväčší. Ale toto je, myslím, že taký, ktorý padá do tej rodiny takých tých rezofonických prstíkov. Na Benjo sú trošku iné. Niektorí majú označenie rezo. Hej, niektorí majú aj označenie rezo. Tento zrovna nie, ale... No a ja ho mám zase rád kvôli tomu, že to má práve tie dva pásiky. A dá sa to... A je pomerne meký, takže sa dá dobre vytvárovať okolo prstu. No a tento... Ten mám kvôli tomu, že keď som mal pár tých propikov, tak na tomto prste som ho tak rýchlo zodral, že mi zostal len jeden, tak som ho nahradil prvým, čo som doma našiel a to mi nejak tak zostalo. Tie sú tvrdé, ten propik je trochu mekší. Takže tak. A čo sa týka palca, tak ja mám taký ten blue chip, čo asi... A Al povedal, že má Dunlop, vy chlapi? Ja mám taký Dunlop. Aha, ty tiež Dunlop a? Ja používam tie lety
strašně super cool barevný. National? Myslím, že to je Golden Gate. Golden National, já nevím ani přesně, to je tam takový ten most. Já mám rád docela ten zvuk a hlavně mám rád to, že tady ta ploutev. Já potřebuji dlouhé, já potřebuji dál vlastně od toho člověk. Obecně na tady rychle obrousí, takže potřebuji no, tady ten už je tak na vyhození. No, to je, no presne, no, to je napríklad príčina, prečo ja som začal používať tie blue chipy, aj keď sú teda dosť drahé a som si hovoril tak ako proste, čo ja viem, 50 eur alebo koľko to stojí, 60 dolárov za proste, to je proste choré, ale... To bych na to radšej nehral, aby sa to nevošúpal. No jo, práve, že ono sa to nevošúpe, to je ten chor. Akože tento mám už možno rok a pol a ako... Proste vieš, že jak rýchlo sa zoderú palcové prstiky. Tak sa pozri. Má aj tvoj. A ďalšia vec na tom je, že oni vlastne vyrábajú na to takýto tento kovový, no, to čím to vlastne drží ten prst. A ja som si vymyslel takú špeciálnu kombináciu, že M-ko je príliš malé, teda príliš malý ten, tá čepel, a L-ko je síce veľká čepel, ale veľký ten oblúk. Tak som ich požiadal a oni to skombinovali. Takže vám urobia, aj keď chcete, v podstate akoby na mieru. A toto je fakt ako takmer nezničiteľná hmota. Navyše to má proste super zvuk, hrá sa s tým, ako veľa ľudí to používa, či na benčo, či ako trsátka. Ondra, neviem, či náhodou, ne? Hrával som s tým dřív. Jo. Takže ako je to pomerne taká dobrá investícia, napriek tomu, že fakt je drahý. Ja som jeden čas kupoval palcové prstiky, ktoré boli nejaký Janet Davis Music Shop, to je taká benžistka americká, ona má aj svoj obchod a svoje tie palcové prstiky, ktoré sú super, čo sa týka zvuku, ale proste ja som na to zhral týždeň a tak toto odchádzalo. Takže keď jeden stojí $1.50 plus poštovné, za 2 mesiace nemáte ešte hrať pomaly, alebo za 3, no tak keď si to človek zráta, tak v podstate ten blue chip je. Nesmíš to hrať? No ne, to ako nemusíš toľko hrať veľa, stačí hrať proste, vieš, trošku zatlačiť a je to tak. Dobre, nejaký ďalší dotaz? No, you don't like that, the spread? No ale napríklad hovorí, že má blue chip a že si na to proste nikdy nezvykol, že mu ten kovový pásik vadí. Čo, ako ja som fakt ako v pohode, napriek tomu, že som mu bol veľmi nedôverčivý zo začiatku, proste nejaké kovy na palec, ale ako super. I tried to, it was too long, and I tried to grind it down, and you could barely cut it with the grinder. Takže to je proste presne opačný prípad, jak povedal Pepa, že on potrebuje, aby tá čepel bola dlhá, jak napríklad aj ja, a Radek tiež to má rád také. Tak Al povedal, že on teda to mal príliš dlhé tu čepel a snažil sa to obrusiť a že to takmer nejde. Takže, no, každý je proste iný. Ja vždycky, když ho ohraju, takhle už je už v podstate nepoužitelné. Ja vždycky dám nejakému benžistovi, komu to stačí. Akorát, že mi došli benžisti, tak ja mám sklenici na ohraných palcáku a už to nikto no, nechce. Presne, no. Taky to tak dělám. Tiež to dávaš benžistom, alebo máš to už doma? Dávam to benžistom. A taky mi až nejak sledujúci. Tady máte. A jestli nemáte nikdy, já jsem ještě měl otázku, protože mě zaujalo, vlastně u Dobra obecně se mě líbí ta vlastnost, že jakoby je tam strašně velký rozpěl dynamický, prostě mezi pianem a forte, jakože dost často jakoby na tom jamu nebo i na tom pódiu, jako není potřeba chodit na mikrofon nějak extra, prostě, že to, a není to asi jako hra, jako třeba, nebo je to se chci zeptat, je to hráčem, nebo je to nástrojem, nebo je to prostě, nebo je to konstrukcí toho nástroje, nebo to prostě člověk musí cíleně tohle to trénovat prostě, protože taky jsem ještě koukal, každý máte tu polovou pravou pravilky trošku jinou, někdo se třeba, jak se musí mít, jakoby opírá, jakoby, se mě zdá, je pas se možná třeba, jakoby, jo, jako nevím, jestli třeba i tato polova hraje roli, nebo jako na to, aby se zatlačil na tu strunu, jestli to jako jste nějak řešili, nebo to prostě je tím nástrojem. Já si myslím, že každý ten nástroj má jako nějaký limity. Dobristi všeobecně, myslím si, že mají rádi hlasitý nástroje, že prostě, když mu to hraje, tak jak mu to dělá. Ale je to... To ti nejví dobré. Ale primárně, to ti dělá dobře, ale primárně si myslím, že to je rukou, že prostě, když je špatný nástroj, když je to dobrý hráč, tak prostě z toho vytáhne zvuk prostě kvalitní. Ta dynamika, myslím, že to je to rukou, no. I was talking about the differences between low volume and high volume on the dobro. The range is quite broad for me from compared to
wooden instruments. Yeah. So if it's something that is connected with the instrument itself, or you have to really work on it hard to be able to play loud, but with good technique, or does it matter where you have your right hand, or do you with it, or just? Yeah, it just depends on the song, but yeah, a lot of times you just play really light or atmospherics or home, just background, kind of low volume, or a really fast song, you might play more aggressive, more like a banjo player or electric guitar. Yeah, but I think what Ondra meant was that if US dobro player was really working on getting a good tone, and be able to change the volume and working on the tone, being able to play hard or. Yeah, I think that takes just time, a lot of practice to be able to play loud and clean, at the same time. Because sometimes you play too loud and you start playing, you just get a lot of extra noise and stuff, so it's just something you have to work on. No, takže Al povedal, že ako je treba na tom pracovať, že proste snaha hrať hlasno častokrát vedie k tomu, že je tam kopa všelijakých tých zvukov, ktoré nechcete počuť. A že teda naozaj to asi nepríde úplne prirodzene. Ja to poznám z vlastnej skúsenosti, že keď som začínal hrávať, tak tie moji spoluhráči sa sťažovali, že hrám strašne ticho a není to počuť. A ja som hovoril, ale ja už viac robiť nemôžem. No a potom som videl na ten môj tichý nástroj hrať Jerryho a bolo to úplne inak. Tak to proste tak ako napovedalo, že asi teda naozaj na tom treba robiť. A myslím si, že aspoň pre mňa, neviem jak pre ostatných, pre mňa je to v podstate taký nekonečný príbeh, čo sa týka práce na tom tóne. Keď už prídeš k tomu, do toho štádia, že už si vyriešil tú hlasitosť, čo napríklad u mňa bolo také, že som do toho mlátil jak besný a proste trhal som jednu strunu za druhou, dokonca aj tie hrubé, tak som si hovoril, to asi nebude úplne ono, hej, to proste je špatné. No a potom prídeš k tomu, že zrazu to nejak padne, že tá hlasitosť už tam je, a teraz sa snažíš nájsť tú farbu. No a je to proste aj otázka toho, čo ty poznáš z gitary určite. Mandolinisti poznajú, ako asi každý hráč to rieši, nájsť spôsob, ako vyrobiť čo najkrajší tón. No a to proste sú určité postupy, ale určitý spôsob hry, na ktorý musíš prísť a nejak si ho osvojiť. Hlavne se prispôsobiť typu skladby, jo? Prostě fakt jako poslouchat tu písničku a každá si zaslouží něco jiného, jo? Nemůže člověk prostě hrát jak blázen. No jasně, ale prostě presne toto príde vtedy, keď už si schopný ovládať ten spôsob, že jak vytvoriť hlasný tón, jak vytvoriť prostě tichý tón a aby to bolo stále pekne farebné a aby tam neboli tie šuchoty, buchoty, rachoty okolo, čo spomenul. Že ich tam je. Že ich tam je. Radek, mám k tomu něco? No, já bych tomu asi řekl, hlavně je to všecko pravda, že od té barvy já jsem vždycky hledal jako hezký tón a vrátil bych se trošku k tomu nástroji, že vlastně jednak tady Ondrovi musím... Ani ty? Ne, podrbat pod radou, že já tenhle nástroj mám hrozně rád, on má takovou krásnou středovou barvu. A to si myslím, že třeba do kapely se hodí. My jsme třeba s Kubou Radskem tohle hodně řešili, že když já hraju s kytarou, tak ty frekvence jsou tak nějak trošku podobné. Že to je prostě, má to 6 strun, je to ladění přibližně někde jako stejně. Ale tenhle nástroj, možná je to dřevem, já nevím, jak, z čeho to dělá. Ale ty frekvence prostě se tam jakoby nepotkávají, třeba zrovna s Kubou, protože my jsme to vyřešili, takže on má hodně jako exponovaný basy a má krásné vejšky na té kytaře od Standy Štola. A naopak já do toho přidám ty celkem široké středy a v tom mě hrozně baví se jako pohybovat v tom středovém zvuku a tam si hledám ten tón. Ještě další věc je, dělám to právě, a teď bych se jako dostal třeba k těm prstníkům, co používá Henry. Ty mě taky obecně nesedí, že jsou tak nějak zahnutý, aby to byl správný úhel. Já si vlastně úhel hledám tou rukou. Prostě jak se mi zrovna zachce, tak nebo mám pocit, že teď třeba v určitý fázi skladby by to mělo být měkčí, tklivější, příjemnější zvuk. Někdy zase chceme, aby to bylo agresivní, aby to prostě bouchalo, třískalo, tak podle toho vlastně přikládám ten prstínek v určitém úhlu, v určité intenzitě na tu stranu.
takhle já potom hledám ten tón. No. Je to skladba od skladby. On se to vlastně potkává i jako s tím, nejen o pravý ruce, ale i hlavně o levý, jako, jakým stylem člověk jako tvoří ten tón. To vlastně není pravoukou, že jo, tady ten tón. To je levačka, že ono se to v podstatě musí nějak potkat a to dělá potom charakteristiku toho dobristy jednotlivýho, jak prostě ten tón mu zní a je jedno, jestli třeba ten Rob X bude hrát na to dobro, na to, prostě bude to stále, nebo Henrik. Tak je pravda, že jako dobro je asi jediný nástroj, kde tie rozdiely medzi tými hráčmi sú fakt ako enormné. Proste neviem, či to počujú ostatní, ktorí nehrajú na dobro zrovna, ale my ako dobristi sme schopní podľa mňa rozoznať každého okamžite. Po dvou tónech. Že proste zahra kúsok skladby a už vieš, a málo kedy sa pomýliš. A to je len preto, lebo oni sa, hej. A podľa toho prístupu, no prístupu samozrejme, ale prístupu k tvorbe tónu. Vieš, takže... Máš nahrávku Alison Krauss a slyšíš, hele, to tam proste Ice, to poznáš, jo, proste pár tónu a jak říká Henry, málo kdy se splete, že prostě oni si dokážou jako hrát hodně podobně, třeba Jerry, jo, aby to znělo podobně, ale málo kdy se splete. A tak že... stačí, keď fakt prostě prejdeš skladbu a vieš, že kdo to je, protože ten prístup je fakt jiný, hoci každý rieši presne to isté, ako vytvoriť čo najlepší tón. Ale možno, že ty si sa pýtal na niečo iné pôvodne, že či teda... Jo, ideš. No presne to som chcel, no ale dobre, tak povedz. Chcem si povedať, že som najstarší. No jasne, ale je to všetký útokník tých nástrojů, že jo? A ten nástroj vlastne, dejme tomu od začátku 90. let, prodělal strašnou jako evoluci. A díky vlastně nadšení malých výrobců v Americe nebo nějakých firm, co to kupli. Čili se prostě vyřešila vlastně dokonale ta konstrukce a ta věc, co mají všichni kluci jako na klíně. Je mnohem víc podobná kytaře. Konstrukčně, než dobro jako vymyšlet, co mělo tu stínu. A když je ten nástroj, jak zpívá gitary, mandolíny, prostě banjo, čehokoliv, jaký je ten nástroj, když je ten nástroj dobře seřízený, tak samozřejmě ta konstrukce, celkový to seřízení, tam vytváří tu jako zvukovou schopnost toho nástroje. Jo, čili samozřejmě jistě každý muzikant hraje na cokoliv, že po něčem, co mu bude připadat, že to má největší power, když na to hraje. Ale na tohle říká Honza Máce jednu jako krásnou věc, kdo zná Honzu a ví, jak hraje, tak to dokáže pochopit, že každý od toho nástroje ty dveře jsou otevřený jenom do určitý chvíle toho zvuku. A vlastně je to strašně o tom, co popisoval Rady, že musíš pracovat s tím tónem, co nejflexibilnější, jak jsme tady slyšeli, že od Pepy, že prostě ten nástroj něco umožňuje a když je to prostě pro tebe vyhovující a naučíš se s tím pracovat, ale je rozhodně pravda určitě dobré, že některý nástroj bude působit mnohem hlasitější i reálně než jiný, ale v některém případě to může být na škodu, pak záleží na tom, kdo to drží. To, že někdo je ve formule, neznamená, že prostě má nástroj ve formule. No, to je pravda. Presně to jsem chtěl ještě k tomu dodat, že častokrát hráči hľadajú nástroj, ktorý je hlasný, farebný, to znamená, akože, že krásne výšky, obrovské basy, ale mnohokrát proste zabudú na to, že ten tón aj tak treba vytvoriť z toho nástroja. A keď vidíš proste niekoho, kto má takýto nástroj, tak hneď poznáš, či vie, ako sa to robí, alebo nie. Vieš, a proste to je taký ako klamný moment, že áno, keď máš nástroj, z ktorého musíš ten tón vydolovať, dobre, naučí sa to nejak, ľahšie sa ti potom hraje na nástroj, ktorý má proste väčšiu odozvu a jednoduchšie sa na to hrá. A potom vlastne začneš už hľadať nástroj, na ktorý sa ti proste hrá dobre. Má nejaké kvality, má nejaké niečo, čo sa ti ľúbi, čo ti sedí, ale aj sa ti na ňo hrá dobre. Vieš, v tomto zmysle, že vieš vytvoriť tón, vieš proste zatlačiť, keď treba, vieš ubrať, keď chceš a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj tá tvorba tónu je proste asi najdôležitejší aspekt celej tej hry, si myslím, ako všeobecne. Ale to je určite... Mňa napadá spousta ako dalších, ale to by sme sa bavili jenom o tom nástrojích. Takže niečo zahráme, čo? Niečo pomalé? Máte nejaký pomalý návrh? Home Sweet Home. Home Sweet Home.
se? Jo. C? Home sweet home, you see? C. In C. Okay, so it's in C. Thank you.
strings you're using and I use EJ, what is it, EJ 42. Yeah, there it is. D'Addario. Takže Al používá tie klasické dobristické dadária, to je taká tá sada, ktorá má označenie EJ 42, ktoré majú, myslím, že hrúbky, ak sa nemýlim, 16, 18, 26 a potom je nejaké 36, 46, 50, niečo, nejak tak. Takže to používa on, Pepa? Ja som sa teďka naučil na gorčíky. A je to nějaký Jerry Douglas set 16, 18, 28 až po 59. Hlavně proto, že ta struna mě připadá, že docela, ať prostě to má jméno, jakýkoliv, mě připadá, že to docela hraje. Mm-hmm. Jsou ty struny laciný, protože na tom dobru se ty struny měnějí relativně hodně často, protože ty struny odcházejí, prostě hrajete tam železem, hraje se hodně nahlas, ty struny jsou hodně exponovaný, takže prostě potřebuju struny, které můžu měnit poměrně často. A ani jsem si na to jako nemusel nějak extra zvykat, prostě mi ty struny připadaly jako docela slušná volba, s tím nástrojem prostě fungovalo, mě tam na tom nic nevadí, takže já používám gorčíky Jerry Douglas set. Rade? No já bych řekl asi tolik, že pro mě jak struny, tak prstínky a všechno tohleto příslušenství je prostě spotřební zboží. A souhlasím s Pepou, že to prostě struny tam natáhnete a zase sundáte po nějaký celkem krátký době. Takže pro mě já teda používám John Pierce, protože jsem se na to zvykl už dávno před lety a nevím, proč v tom pokračuju, prostě ani neskouším nic moc novýho. Prostě používám tyhle struny, ale není to z nějakého specifického důvodu. Prostě struny, když dohraju, tak je vyměním a řeším to. Tón tvořím rukama. Já používám GHS, a to je taká sada, že 1500, to má označenie. Je to tak štandardná dobristická sada, ktorá má to vynutie proste ako všetky ostatné. Akurát to robím tak, že tie hrúbky sú takisto rovnaké, ale vymieňam prvú strunu, ktorá je normálne v tej sade 0,16, tak ja ju vymieňam za 0,17, lebo je to struna, na ktorej sa väčšinou vedie tá melódia a ako potrebujem ju cítiť trošku pevnejšiu. Je to síce malý rozdiel, ale ako jo, ale je to znám. Ako je to poznať je to proste pri tom hraní. Samozrejme, že keď není, tak si zvyknem rýchlo aj na tú 0,16 a ako je to v pohode, ale pokiaľ ju mám, tak to vymením. A to je sada, na ktorú som si zvykol, hoci to nie sú struny, ktoré by mi vyhovovali úplne najviac, ja mám takisto rád tie dadaria, jak Al. Ale tam je problém jeden, že u tých dadarí je tretia struna, tá už prvá navíjana je vlastne 0,26 a tá je fakt tenká, to je pre mňa je to hodina hrania a už to začne zvučať. Takže robil som to aj tak, že som si kúpil tie dadaria a vymenil som tú jednu za GHS-ku. Proste, lebo dadaria sú zvláštne struny, ktoré majú síce rovnaké hrúbky, ak treba z tie GHS-ky, alebo aj akékoľvek iné možno, že sady. Ale pravdepodobne ten drot vnútri je zrejme z nejakého mekšieho materiálu, takže na pocit sú mekšie, ako keby. A ja to mám docela rád, takže proste keď je možnosť, tak by som hral na tie dadaria. GHS-ky ja mám sponzorsky, takže ja proste hrám na ne rád z tohoto dôvodu. Ale inak proste akékoľvek struny, ktoré majú hrúbky, ktoré potrebujete. Existujú typy strun, ktoré sú ešte hrubšie, začínajú, dajme tomu, 0,20 alebo 0,19, potom je 0,20 a ide to, ale to sú struny, ktoré sú fakt tak hrubé, že vlastne tam sa vytráca tá farba toho tónu. Jako môžete sa do nich riadne opreť, môžete do toho mlátiť, čo to dá, ale napríklad taký Randy Korsik používa tie hrubé struny, ktorý tvrdí, že ja chcem byť najhlasnejší zo všetkých. Čo sa mu darí. Nicméně ta délka tónu se výrazně zkracuje. No, je to prostě aj ta farba je prostě taká, no, k tomu odpovedajúca. Takže pokiaľ objavíte sadu, ktorá vám vyhovuje, ak to treba má Radek a je to v pohode, alebo Pepa prostě hrá na gorčíky, alebo by sa mu to tak jasné, kľudne. Ja to už neřeším, ja som to vyřešil a studia. Jasné, no. Problém je, keď tie struny nie sú dostupné, tak keď nemáš, tak proste vtedy riešiš, že čo teda, vieš. Ale inak samozrejme, no. A pravda je, že na dobro sa menia struny často.
Lebo na rozdiel od gitaristov, ktorí pravdepodobne, ty vieš potvrdiť, Ondra, že nemajú príliš radi zvuk nových strún a je zrejme, chvíľku im to nechajú obohrať a potom je to ono, tak u dobra je to ono práve vtedy, keď to je úplne nové. Tie struny sú krásne, proste znieje to všetko, ladí to všetko, tak to my máme zase radi toto. A ako závisí od toho, niektorí ľudia majú naozaj tak agresívny pod, že tá sada odíde za chvíľu, aj ako proste zvukovo, hej, nielen fyzicky. Alebo tak sa hýbete stále prstami po strunách. A to sa bavíme o horizontu hodín třeba. No, niekedy sa to stane tak, že pamätám si z minulosti také prípady, že natiahol som si ťažko nadobudnuté nové struny a prišiel ku mne niekto, jmenovaný dobrista. A povedal, môžem si zahrať? A ty, jasné, no, zahraj si. A vrátil ti ten nástroj a tie struny boli hluché. Nie, že by boli zničené, ale proste prebehla nejaká chemická reakcia. Čo mi to nezapomnel? Ne, to som nemyslel teba, ale aj ty si ten typ. A proste zrazu to zmizne. Hej, takže, tak, a ja neviem, čo s tým potom spraviť, to sa nedá už. Vymeniť, presne tak. Takže ako to je jedna vec. A druhá vec je tá fyzická, to fyzické opotrebovanie, lebo máte kol a teda tie prsty. Ďalšia vec je, že ani nejde o to, že tie struny stratia zvuk, ale stratia pružnosť. Ako aspoň takto pocitujem ja, že mne proste vadí, keď tie struny už nemajú tú schopnosť proste kmitať tak, jak majú nové. No tak, ako treba z taký Josh Graves, ten tvrdil, že on vymení struny raz za rok a hotovo. Tak. Sú takový. No. Stačilo. Taky som vymenil jednou za rok, když som vymenil. No, no, ještě mám dotaz, ještě vymenil. Neměl jsem jako strany peníze. Já bych se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že má vliv na ten tón, jestli ty dílky jsou s bříškou nebo bez bříšku? Podle mě ne. Ne. Radek už má, takže podľa neho ne. Ja taký mám říšku. Tady si to máš, tak podľa teba tiež, ne? Tak samozrejme asi nejaký vliv to bude mít, že sme sa tady jako sešli. Ne, môže si jednu vinda třeba, až budem hrát. Môže si vyměnit. Môže si vyměnit. The question is about the Brits. If the Brits make a difference in sound. You know, this screen covers or how they call yeah, screen? Yeah, I took mine out a long time ago. And did you have the feeling that it improved the sound? I thought so. Just so ale je opačného názoru. Just so you don't drop any sound. I dropped my picks in there. Yeah. I've seen some people put a glass there, you know, with drink or whatever. Asi to má trošku vplyv, ale otázka je taká, že či to proste chceš, aby to bol ten iný zvuk, alebo či si myslíš, že ti to pomôže, alebo nie. Ale nám to nevadí. Ja bych do toho jenom skočil, abych vlastne řekl, jaký zvuk se line z jaký části toho nástroje. Tady je rezonátor, který v podstatě, jako řeknu, já tomu říkám reprák, v podstatě to má tu strukturu, ale v podstatě zvuk dobrá leze hlavně odsud a tady, já to demonstruji takhle. A když tam dám ty sejtka, tak já nevím, jestli to je teďka slyšet, ale tady odsud leze hlavně basový zvuk. A to nechcete úplně jako na to hrát, dávat mikrofon sem, protože to vám bude hučet. Vlastně já to mixuju, já ten zvuk si beru trošku odsud a proto já říkám, že mě to vlastně moc nezajímá, jestli na to sítko mám nebo ne, protože mě zajímá hlavně zvuk odsud. Takže pro mě sítka. To já tam třeba nemám, to já tam konstrukčně nemám, to by Ondra už je pryč. No, že já jsem omezený tím, že já tam vlastně tohle nemám. Já myslím, že Henrik to tam má. Já si myslím, že to nemá nikdo z nás. Lebo bavíme se zřejmě o dvou věcích rozdělit, protože, jak vzpomenul Ondra, že ta konstrukce těch nástrojů se rapidně změnila, nevím kdy, ale možno v nějakých 80. 90. rokoch, tak ty původné dobrá byly urobené tak, že vlastně vnitř byl drevený prstenec, který v podstatě slúžil na utlmenie akéhokoľvek iného zvuku a spojil hornú dosku s tou spodnou. Takže vlastne ten box ako taký skoro vôbec nepracoval a má to samozrejme tie otvory, aby to nejako liezlo von.
ale primárne presne sa spoliehalo na to, že ten zvuk pôjde cez ten rezonátor. Kdežto tieto novšie konštrukcie nástrojov sú riešené tak, že tam nie je nič. Tu je nalepený len drevený prstenec, na ktorom drží rezonátor a v podstate sú tam nejaké niečo podobné, ako je duša v husliach alebo v base. Ale teda ja ich mám 4, myslím, že všetci asi to budú mať tak nejak približne riešené. Nie, Ondra vylámal tam odsud. Tebe, a ešte sa robilo to, že sa tam dávali takéto akoby zábrany, ktoré sú aj u mňa, tu je to teda také plexisklo a myslím, že Karel to tam takisto dáva. A ty tam máš drevený, Ondra to zo začiatku robil, že tam dával kus dreva, aby to akoby vychádzalo ten zvuk cez tie, či už tam riežka je alebo nie, proste cez tieto menšie otvory. Takže to je jedna vec. Druhá vec je, že tým, že vlastne tá konštrukcia sa fakt priblížila gitare pomerne rapidne odstránením toho prstenca, tak aj tá distribúcia zvuku je trochu iná. Hej. Ako dosť basový zvuk ide odtiaľto ide naozaj taký ten ostrejší zvuk. Preto môžete vidieť na obrázkoch zo štúdií, sa väčšinou dávajú dva mikrofóny zo strán, a potom sa ten zvuk skombinuje, nájde sa niečo medzi, aby ste dostali taký ten unikátnu kombináciu toho, čo počujete niekde tu, kde to lezie naozaj zodpredial. A zase napríklad na podiach ako takýchto, tak každý to robí inak. A niekedy to závisí aj od momentálneho zostavenia tej aparatúry. Niekto si dáva ten mikrofón sem a bere to naozaj ten zvuk odtiaľto. Niekto si to dáva asi sem niekde, aby tam bola zhruba nejaká tá kombinácia toho. Nikto si to nedá sem, pretože tuto to naozaj hučí, to stratí akoby všetko na uch, to robí to problémy tým zvukárami. Takže ja ten mikrofón dávam asi niekde sem, takto, a spolieham sa na to, že to tam ako nejak tak sa mixuje oboje dohromady. Ale niekedy, keď to naozaj je príliš také blatové, také zaťahnuté, tak ozaj idem s tým na bok. A videl som nejaké obrázky, kde proste ľudia mali mikrofón tu, no ale tak odtiaľ to zase ozaj leze len ten... tie ostré tóny. Dobre, máme čas na jednu ešte skladbu, tak tam hovorím sa, že Čierku šafu. Čierku šafu. Snažím sa to plánu.